připravíme se a akce. Já jsem chtěl říct věci, a chci, abyste mi brali vážně. Jsou to fakt ty fáze. A pak už to jedeš krásně. Pak tomu nemám co k mamice, taky krásný. I to, Ondro, super, jak se díváte na tu kameru. Koukáš, koukáš, tři, tam, ne? Jede auto. Víš, takový to. A do toho hudba. Jo, takže tam musíš prostě. Byla to zvláštní cesta. Když jsem byl malý, vždycky se, jo, víš, kde se to musí prosadit, jo? V záplavě těchto věcí, těchto střihů, těchto hudby. Pojď. Když jsem byl malej, vždycky mě štvalo. Když jsem něco chtěl a neměl. Běžte.